Lumpiku, zase zlobíš, že? No řekni, co jsi dneska udělal. No řekni, co jsi dneska udělal, Lumpe. Pochlup se, co jsi dneska udělal. No, jsi špinavej, máš na písku nějaký kysaný, kámo. Akafuka, zdravím tě, hele, co se děje? Bertikosaurus mi přes noc začal kousat tady tu kšiltovku. Nechal jsem ji na gauči, kde vlastně jako má zakázaný chodit, ale on tam většinou přes noc chrápe. Což se samozřejmě, no jako... Jde o to, že ten gauč kouše, to kdyby tam spal jenom, tak jako by až tak nevadilo. Ale to, že tam ten gauč i kouše, samozřejmě není úplně nejlepší. Hodnej buď. Tak. No ale nechal jsem na gauču tady tu kšiltovku. Ráno přijdu, vstanu. Pěkně, že jo, krásný další den, dneska mám 500 gramů sacharidu, lidi, už jsem se žral rejži, mi úplně nejvíc dobře. No a podívám se a říkám, ty vole, proč mám tady tu čepicu, vole, na zemi vedle Bertíkova pelechu? Tak už samozřejmě podívám, vidím, jak je ožužlaná, jak tam jsou jeho sliny, vole, chlupatý celý, říkám, ty kurvo malá. Samozřejmě zmrzkat nebo seřvat jsem ho nemohl, protože to by nechápal z čeho. Takže prostě je to lump. Se šlump a neschovávej se tady za tím kytkem, myslím, že tě nevidím, no teď se bojíš, no teď už se bát nemusíš, troubo. Teď už se bát nemusíš. Já jsem byl fakt teda vytočený, naštěstí to teda nějak nepokousal, nějak to nezničil, nezdevastoval, ale... Zlobidlo, člověk fakt, aby všechno lidal, no a o tom to jedí pesaní, že ano. Že občas udělají i bordel. Tak dámy a pánové, já vás zde všechny zdravím. Všechny, co koukáte na život, tak i vás, co koukáte ze záznamu na mrtvo. Aneška, ahoj, jak to, že dnes tak brzy. Aneška, já jsem vzhůru od 7 hodin, takže to rozhodně není brzy. A normálně tak vstávám, jo. Když teda chodím spát pozdě, moc se nevyspím, ale tak válka je horší. Takže jo, všechny vás zde zdravím a půjdeme na to. Dotaz, z čeho je štíkavka? Včera se mi dostal, kámo, nevím, z čeho je štíkavka, ty vole, z bílkovin. Každopádně, jak můžete vidět název videa, dneska to bude unboxing tady tohohle balíkosu zo Slovenska. Dívejte se, vole, ty známky. Celkem na pána, že? Takovýhle známečky, rozbalíme si tenhle balíkos. Měl by tam být jeden nějaký nakopávač a jeden nějaký spalovač. Zřejmě uvidíme, za pár chvíl si to otevřeme. Každopádně, než si to otevřeme, tak bych chtěl vypromovat a říct si vám o značce American Nutrition. Jsou na Facebooku, jsou na Instagramu. Teďka všichni, ať už jste tady naživo nebo koukáte teďka na mrtvo záznamu, klikněte na ně. Facebook American Nutrition, Instagram American Nutrition Official. A máte tam, věřte nebo ne, to se teď budete hodně divit, americký suplement, jo. Samozřejmě mimo jiné, nakopávače, spalovače, jsou tam prohormony. Zkrátka opravdu takový ty věci, které se dají tak nějak, dejme tomu, složitě nebo složitěji sehnat. Samozřejmě velká výhoda Ameriky jako amerických nakopávačů, spalovačů je taková, že oproti těm evropským zkrátka fungují. Jo? Pokud bych měl všechno vztahovat teďka na sebe, tak je pravda, že třeba na mě fungují i jako klasický evropský nakopávač. Jo? Na mě prostě jako funguje všechno a podívejte se, jak to Berdika zajímá. Jo, to je pohled. No co je, obludo, on se teďka nažral, víte, tak asi usíná. Počítám, že teďka usíná, protože má celkem velkou porci. Včera večer měl totiž málo, protože se mu rozmrazoval maso. Takže měl včera jen takovou jako poloviční porci, tak jsem mu dneska ráno dal víc a asi ho to ubíjí. Jo. Takže ještě jednou tedy, jak říkám, na mě osobně třeba fakt jako platí i 3/4 klasických irovských nakopávačů, jo. Když měl jmenovat, tak prostě, že jo, C4, Napalm, od Nutrendu, N1, tohle všechno prostě úplně v pohodě, ale je pravda, že ta Amerika prostě šlape líp. Celkově, pokud se bavíme o nakopávačích, celkový nástup, ten průběh luxusní a co teďka ocením, když jsem v dietě, tak prostě i ta přichuť a všechno, jo. Zkrátka ta Amerika je lepší. Ano, díky tomu je i trošku dražší, ono je to asi ruku v ruce tady s těmahle věcma, ale jak říkám, podívejte se na Facebooku, na Instagramu American Nutrition, mrkněte, popřípadně něco objednejte. Tak a já už nebudu zdržovat a vrhnu se na unboxing tohoto balíčku, jsme fakt zvědaví, co tam je.
Zlatec Karlovac, jak se vede? Vede se velice dobře, Gremlin je Beretík, OK. A pro lidi z CZ je tady taky jedna stránka, Tomáš Lukáš, no kámo. Miroslav Halík, zdravím tě, kde soutěžíš, přijedu kouknout, Brno, Ostrava, Krnov. Carlos, už to rozbal, dobře, už to půjdeme rozbalit, hele, dobře, už to půjdeme rozbalit. Takže se prostě podíváme. Jinak, jenom tak teda pro zajímavost, kdybyste chtěli vidět, jaký americký nakopávač tady mám, nebo co tady teďka mám tedy, tak vám to ukážu. Ježiš, to je dobrý. Tak, mám tady takovouhle taštičku, co si sebou beru do fitka. CNV Sport Nutrition Vávra. Velice rád bych s ním kurňa navázal nějakou spolupráci. Je to tady nejlepší internetový webový obchod asi na Moravě. S tím, že oni mají jako klasický suplementy tady tyhle věci. Mají vlastně pobočku v Olomouci. A prostě to perfektní. U něho jsem kupoval strašně dlouho. Dříve jsem u něho kupoval. Každý měsíc jsem si za ním do obchodu do Olomouce zajel za panem Bávrou. Vždycky jsem tam nechal tak 2-3 litry, ty vole. To bylo perfektní. Ale teď se teď vrátíme k tomu, co mám jako nyní z Ameriky, OK? Takže, mám tady psychotika, klasika, psychotik, jeden z nejvíce používaných nakopávačů amerických a druhý nejvíce používaný, nebo pokud první, tak tenhle druhý je Mesomorph, ten už mi dochází, ale tyhle dva nakopávače, psychotik a Mesomorph, dva nejvíce prodávané, používané nakopávače a jsou taky nejvíc luxusní. No, další věc, co tady mám, je ta největší prasárna a prej i nejsilnější nakopávač, co existuje. A je to tady tohle. Virus. Je to nakopávač pouze pro strongmany, powerliftery, prostě pro neskutečný hovada. Zapomněl jsem si, že psychotik a mezomorph, ať už jde o jakoukoliv příchuť, tak jsou strašně dobrý, strašně. Ale jenom o příchuť nejde, jde o to samozřejmě, jak působí, jak jako fungují a psychotik a mezomorph fungují prostě nejlíp, jo. Zde virus, chuťově, hrozná sračka, hrozná. A když jsem si dal klasickou jednu velkou dávku, jako klasiku, tak jako studený pot, infarkt a málem jsem umřel při tom tréninku. Jo. To mě fakt nebylo dvakrát dobře. No a pak tady mám, ne teda pro sebe, ale prostě co tady mám, tak ještě T5 od Zion Labs. Jo. T5, OK, spalovač tuku na bázi takové a makové, neřešme to. Každopádně, ano. T5 taky poměrně dobrý, ne dobrý poměrně, ale prakticky jeden z nejlepších nakopávačů. Funguje trošičku jinak než třeba Black Spider nebo Black Mamba nebo tady tyhle Black blbosti, co tam je? Black Spider, Black Mamba a ještě nějaký jiný zvířata, jo, to je nepodstatný. Tak tady ta T5 funguje trošku jinak. Podobný je ještě spalovač od Monstru. To je taky velice dobrý, taky jako veliký randál. Takže asi tak, no. Virus je vražda, no, kámo, virus je hodně velká vražda. No. Tak jo, a my tedy půjdeme rozbalit tento balíkos. Tak já si to na pár chvíl tady takhle položím. Hele, jedeme live stream, třeba v tom bude nasráno, nebo třeba v tom bude antrax nebo kokain a uvidíte ty vole, a uvidíte naživo, jak někdo zabijí, jo, třeba. Tak, podívejte se. Tak jak mám tam, který už mě dochází, tak mám zde i zde tady. Psychotika, jasně Insane Labs a je to příchuť jablko, ty vole. Je to příchuť jablko, což jsem tady velice zvědav, protože jablko jsem ještě neměl. Měl jsem tam nějaký tutti frutti, ty vole. A tutti frutti a nějakou zmrzlinu, nebo něco takového příchutě. Příchuť jablko jsem ještě neměl a vlastně já jsem ani nevěděl, co v tom balíku přijde, jo. Jak říkám, Facebook, Instagram, American Labs, omlouvám se, Facebook a Instagram, American Supplements, podívejte se na to, mají tam všechny tady tyhle produkty a co je asi hodně důležité říct, tak za hodně dobrou cenu. Za hodně dobrou cenu a to se samozřejmě vyplatí, že ano, každá koruna dobrá a oni mají fakt zrovna jakože dobrý příchutě. Čau, zdravím z Havaje, já zdravím na Havaj, jablko je nejlepší příchuť prej. Hej, uvidím, ještě jsem neměl, ale víte co, dotyčný člověk vlastně jste tady z tohohle obchodu, American Supplements, mi samozřejmě poslal něco na jistotu, protože věděl, že Mesomorph a nebo Psychotik jsou prostě nejvíc brány a nejvíc platí, takže je jasný, že Psychotikem vždycky udělá každému radost. Jo? Psychotik prostě je fakt jako produkt, který chuťově luxusní, nejvíc šlape, není až tak extrémně agresivní jak některý jiný, i když na někoho i ten Psychotik působí jakože hodně randálovsky, ale ty bylo super. Takže mám tady Psychotika. Ahoj Carlos, přeji hezký a úspěšný den, kámo. Jakub Příbram, Lipo 6, jasný.
Leo Šrak, zdravím tě, tohle je první reklama, kterou využiju, příští měsíci tam něco objednám. A Kafuka, to jsem velice rád, doufám, že to slyšijou i borci z American Supplements, kteří mi tento produkt vlastně zaslali, abych jim udělal reklamu, no vidíte, už máte nějaký kšeft. Sídlo, zdravím z Dřivíc, já taky zdravím do Dřivíc, to je tady o tři vesničky dál. Čau Karos, přeji hezký den, Filip Černák, zdravím tě. Tak a druhá věc, druhý produkt, který zde máme, a pozor, ten jsem ještě neměl, a dívejte se, ty vole. Jak jsem vám ukazoval té pětku, tak jsem říkal, že něco podobného má i Monster a... Zde ho máme? Zde máme produkt od Monstru, je to Master Burner, vole, pičo, spalovač Monster, vole, nebo jak to nazvat, zaostří se. Takhle to vypadá. Jinak můžete si sami všimnout, že je to přímo prostě ta značka Monster, která vlastně dělá i, že jo, energetiáky a tady tyhle věci. Jo, no a když se podíváme, warning, don't take if you suffer from heart problem. Neberte to, pokud máte problémy se srdcem, jasný. Keep out of reach of children, aby to nenašli vaše děcka. A neberte to, to znovu, vole. Will increase heart rate. Prostě něco se srdcem. No a pokud se podíváme na složení, což je vždycky strašně zajímavý, jo. I u T5, i u T5, i tady u tohohle. Prostě složení, jo. Efedrin, kofein, aspirin a 1,3 DMAčka. To samý má i, ta T5, ta teda tam ještě nemá DMAčka. Jo, to znamená, když se podíváte, tak prostě složení tady tohodle je jako poměrně randál. A ty vole, na toho jsem zvědavej, vole. Nejlepší světovej, vole, spalovač tuků, vole. No. Monster Burner. Akorát teda nevidím, kolik je tady. Jedna až dvě kapsle, 40 minut before, vole. Takže 40 minut po tréninku. 40 minut po tréninku, to je poměrně zajímavý, že se to dává po tréninku. You are good English, díky moc kámo, díky moc, já anglicky moc jako mluvit neumím, ale je pravda, že anglicky jakž takž rozumím, jo. Ale prostě vyslovil se tady tohle, díky tomu, že jsem se v životě angličtinu neučil, tak prostě není úplně jakože best of the king, vole, ring, jo. Ale zde tedy, dámy a pánové, máme Bertikosaura, který je zřejmě uražený, že ano. A zde tedy dva produkty od firmy American Supplements, kteří mají svoji facebookovou stránku, kteří mají instagramovou stránku American Supplements Official, takže na ně najeďte, mrkněte se na ně a pokud budete chtít, určitě si tam něco objednejte, můžu vám to doporučit, protože i cenově to patří mezi ty nejlepší. A samozřejmě není problém mi napsat, jo? Jo, takže asi tak. Jinak ano, samozřejmě je to před tréninkem, ne po tréninku. Jo, jsem idiot, protože before je před, after je po, ano. Takže samozřejmě před tréninku. Ovšem tady ty věci na bázi T5 a toho Monstru, ty tablety, jako pokud fakt chcete, aby šlapali, tak je třeba dáváte i ráno, jo, a tady takhle. Ale samozřejmě, že před tréninkem je to logicky, jo. Jo, takže asi tak. Teď jsem došel, přišly proteiny. Tomáš Touhár, nevím, co myslíš. Nejsem si teďka jistý, co myslíš. Protože mě měl vlastně přijít tento balík, který mi přišel včera. A teďka někdy zítra, nebo asi až v pondělí, v úterý mi má přijít Steelbook Assassin's Creed Origins, jako jenom plechová krabice bez disku. Ale nic víc nevím, kámo. Takže jo, dámy a pánové, jsem samozřejmě ještě jednou velice rád. Tímto bych chtěl, i kromě toho, že jsem se jim pokusil udělat reklamu, bych chtěl i poděkovat této webové stránce. Určitě s nimi budu nadále spolupracovat, určitě si od nich budu objednávat. A na závěr asi říct si pár věcí. Nakopávače i spalovače jako takové nejsou nic, co je jako nutné, co je extra potřebné. Na druhou stranu člověku to pomůže. Ať už máte fyzicky náročnou práci, ať už máte cokoliv, s čím jsou problémy. Je pravda, že nakopávač vám pomůže se samotným tréninkem, se soustředěním a s věcmi okolo, což prostě ve výsledku fakt jako, ať si říká, kdo chce, co chce, je poměrně důležité. Jo? Pokud jste unavení a jdete na trénink a nedokážete se soustředit, už myslíte na to, jak budete doma spát, vole, a podobně. Jak ten trénink asi bude vypadat? Díky nakopávačům a třeba hlavně těm americkým, kde jsou prostě nějaké složky, které tady v těch evropských nakopávačích nejsou, se fakt udržíte, pojedete, vole, a dáte tomu tréninku více, to se rovná prostě lepší cvičení a to se rovná, vole, lepší a větší progres, jo. Pokud jde o spalovače tuku jako takové, samozřejmě je to obrovský a dobrý pomocník a díky spalovačům ta cesta za lepší postavou je zkrátka o něco lehčí. Ať jsem to teďka řekl jakkoliv, tak jsem to řekl tak, jak to je. A
To je prostě svatá pravda. Takže asi tak. Dále tam můžete vidět prohormony a ještě další jiné produkty. S prohormony nemám zkušenosti, takže přímo nemůžu jako hodnotit, soudit, ale samozřejmě je to dneska velice populární. A proto se na ty stránky na Facebooku a na Instagramu podívejte a uvidíte sami. Takže jo, co tady píšete, dámy a pánové? Můžu si u nich objednat i dobírkou, ovšem, že ano. Jako co došlo, v balíčku jsem stihl jen Monster. Monster a kámo, ještě došel Psychotic. Příchuť jablko, což jsem tady velice zvědav, jaký bude. My máme sračky v jídle a mít si v nakopávačích. A tak já bych to nenazval přímo sračky, jako víš co. Jo. Zdar jak svině, pozdrav nás do Loštic, please. Godi.cz.sk. Proč tam máš to SK, když jsi z Loštic, kámo? Jinak zdravím tě, Loštice, kdo neví, tak jsou moje 19 let rodné město. Prohormony neberte. Ditlok, zdravím, jsem na tréninku, ale jako kulisu jsem si tě pustil. To je správný přístup, Ditloku, to je velice správný přístup. No a to bychom tedy měli. To bychom tedy měli. Libor Vytrhlík, ahoj Kájo, zdravím tě, Libole. Libore. Bertík, vole, olizuje prázdnou misku, kterou vyžral, asi toho neměl dost. Tak jo, a pár dalších věcí tedy, pokud už vynecháme tady tohle. Určitě, buď už jste najeli, nebo po streamu najít ten American Supplements na Facebooku, dejte like, něco si objednejte, to sami na Instagramu. Ale pokračujeme dále. Dámy a pánové, pokud koukáte na život, tak vám to říkat nemusím. Pokud koukáte z záznamu a je ještě stále čtvrtek, nevím kolik hodin, tak dneska ve 23 hodin 59 minut nám začíná 15-hodinový livestream hry Assassin's Creed Origins. 15 hodin. Pojedeme od půlnoci do 5 do rána. A poté následující den od 15 hodin do 1 do rána. Dohromady tedy přes celý den 15 hodin, což krásně aspoň budete moci vidět, jaká doopravdy ta hra Assassin's Creed je. Jestli stojí za koupí, jestli je fakt tak dobrá, co je tam good, co je tam shit. Já věřím, že shit věci tam moc nebude, ale zkrátka tedy, jaké to ve výsledku je. Takže všetci jste zváni, všetci přijďte. Pozítří, což je tedy sobota, bude od 16 hodin do 2 do rána, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 23, 0, 1, 2. V sobotu od 16 hodin do 2 do rána bude livestream hry Wolfenstein 2, The New Colossus, pokud se nepletu, se to jmenuje. A tam pojedem 10 hodin zabíjení nácku, 10 hodin symfonie jízda v Americe, vole. A máme se opět na co těšit, bude to randály. Teďka prostě tyhle dva dny, co budou následovat, opravdu budou stát za to. A ty vole, ty vole. Čau Karos, posílám like, co ti přišlo. Milan CZ, hele, už jsem to ukazoval, posílíš tak potom záznam, mluvil jsem o tom. Psychotic a Monster a kurva fix. Tak jo, další věc, dámy a pánové. Příští čtvrtek, ze čtvrtka na pátek, bude další livestream, 10-hodinový livestream hry Assassin's Creed World War 2. Pojedeme od půlnoci do 5 do rána a poté asi od 18, 19, 20, 21, 22, 23, od 18 do 23 hodin pojedeme Call of Duty World War 2. Uvidíte jak kampaň, tak zombie mod, tak uvidíte prostě i asi multiplayer. Teoreticky si klidně budeme to moci zahrát spolu. Vy, co máte PlayStation 4, jste hráči a budete mít hned v první den koupí vlastně Call of Duty. Tak a další věc v neposlední řadě, díky moc za lajkose, díky moc za podporu, za jakoukoliv podporu. Všechny donaty nyní směřují na donate goal Gran Turismo Sport. Jakmile se vybere částka, jinak zde v dole popisku máte samozřejmě možnost podpory přes PayPal, číslo účtu, SMSky a takové blbosti. Všechny donaty nejdou mě do kapsy, jdou pouze na naši společnou zábavu, nutné podotknout. A jedna věc, jakmile se vybere na Gran Turismo Sport, tak udělám další speciální livestream, 10-hodinový, a bude tam i Peťulína závodit se mnou, budeme jezdit proti sobě, nebo prostě nějak se střídat na, jak se tomu nadává, na Gran Turismo Sport, budeme závodit, přijde i Petin Glutamin, Peťa Strupek alias Aleš Lamka verze 2 a přijde i Drzí čert, dámy a pánové, a možná ještě někdo. Takže to bude perfektní, velká, superová akce, kde já budu pařit 10 hodin, ale určitě mezi tím si občas zahraje i Peťulka a tak na hodinku, na dvě přijde jak Petin Glutamin, tak i Drzí čert, takže budete moci vidět opravdu srandu, budete moci vidět opravdu randál a i na tohle se můžeme těšit, OK? Martin Antala, zdravím tě, Milan CZ,
Karol, teď jsem se přeřekl, co? Čau, Karol, posílám like, co ti přišlo jasný. To bude neskutečný, Miro, strašně se na to těším, protože s Peťou Strubkem už jsem asi dvakrát nebo kolikrát streamoval. S Peťou Strubkem jsem vlastně streamoval UFCčko, že ano, a myslím ještě něco, ale jako auta, to si myslím, že bude hodně velká prdel, vole. Miroslav Halík, to bude neskutečný, se ti zavaří PlayStation 4, kámo, nezavaří, jo, protože ten vole valí jak svíňa. Navíc třeba, když stahuju hry a pařím a stahuju hry, tak vlastně já hraju třeba 4-5 hodin, pak jdu spát, přes tu noc se to stahuje, takže ten PlayStation nevypnu, a pak vstanu a jdu hrát dál, takže ten PlayStation jako je schopný jet třeba i 30 hodin v kuse, vole, úplně v pohodě, vole, jo. Milan CZ01, řekl si Assassin's Creed World War 2, ty vole, tak to bude třeba další díl, ale myslím se tedy Call of Duty World War 2, jo. Ale to je za dlouho, to je až příští čtvrtek, dneska o půlnoci nás čeká právě Assassin's Creed Origin, v sobotu Wolfenstein a teďka prostě budou opravdu obrovský randály. Obrovský randály. Takže asi tak, dámy a pánové. Hele, Ondřej Šefl. Hele, dámy a pánové, já si myslím, že bude asi tohle teďka dostačující. Já moc díky za všechny, kteří mě takhle podporují, jakožto stránka American Supplements, na který tedy ještě jednou najdete. Podívejte se na ně. Dále mi má třeba přijít i Steelbook, jo, díky za jakoukoliv takovou podporu. Steelbook právě je Assassin's Creed Origin, vlastně, že jo, ta plechová krabice, bez placky, bez všeho. Jsem rád, jo, že spolu takhle můžeme dělat takovýhle randály, takovýhle blbosti. No a co říct si na závěr, já teďka půjdu pošefat pár věcí, musím napsat jeden jídelníček, potom jestli si chvilku zahraju, dneska mě čeká fitko od 15 hodin do 9 do večera a v noci se začnu, nebo večer až přijdu, tak poté se začnu chystat na večerní brutální akci. Takže jo, dámy a pánové, díky moc za všechno, mějte se a ahoj. Díky za lajkose, díky za podporu, díky za sdílení, díky za všechny tyhle věci a zase se brzy uvidíme. Čau.